Takže ahoj lidi, tady je Mafu.cz a vítám vás u tohoto videa. Je to moje první video a bude to ze survivalu z Minecraftu. Jinak se budu snažit natáčet celkem často, i mi 12. A budou to i možná z jiných her. Nevím, no ještě co bychom k tomu řekl. Videa budou 10 minut, poněvadž z mého by si díl víc nejde na telefonu. A videa budou celkem často. Nevím. Budou i SGčka. Možná ještě s kámošema to bude. Už nevyším. Nějak, takhle se vám omlouvám za to zímutí. Jo, to celkem je. Stalo 6 hodin. Nebo já jsem nechtěl, no až na to, že osud mi to nedovolil. No nevadí, jinak budou 10minutový videa, no. Budou třeba 5krát týdně videa. 5 videí za týden. Prostě když budu mít volný čas, tak udělám video, no, a bude to zhruba 10 minut. No tak nic, no tak se pustím pořádně do hrají. Jak teď možná dají. Nevím, barák možná. Což běžet dřevo. Nějaký těleračka bych netěžil. To co za buk. Ale nevím. Jdu si sem. Jinak budou lagy menší. To budou určitě. No menší, možná video 3krát tak větší. Než ve hře. Netuším. Jak už natáčím 2 minuty 4 sekund. Když si zabiju krávu. Nebože, komu takhle. Tady. No nevím, no tako pojedu na nějaký doly. Nebo aspoň se po nich kouknout, no. Jestli nějaký budou vůbec. Tady je fakt úplně výborný kopce, tady jsou. Ano, tam vlastně něco je. Nevím, o můj bože. Jinak hraju to na hard, tu obtížnost. Nevím, no ještě, co bych vám řekl. No, půjdu tam nejspíš nahoru, no pokusím se jít tam nahoru. Nebude jabko. Asi ne. Jinak potom budu dělat ještě ukázku na můj server. A nevím, no. Bože, ano. Jinak budu i videa z SGček a takových her, už natáčím pomalu 5 minut. Fakt nemám ani kamenné věci. Tady, můj bože, tak tady je dobrý kobl. Jakože hodně kobl na tohle. Jinak budu to hrát prostě jakože na jedno úmrtí. Za kamerou nebudu hrát. Mě ani nedopadlo. Ale natáčím takovou 5 minut za 3, 2, ne, no
telefon. Jinak videa budou možná, ne, určitě budou z Royal Clash. Clash Royale, někteří znáte. Taky dobrá hra, je to něco jako Clash of Clans, až na to, že Clash of Clans je horší, no. Já nevím proč, já jsem hrál Clash of Clans i v Clash Royale, hraju teď Clash of Clans už ne. Mně se zdá to Clash of Royale lepší. Nevím, no když tak si to stáhněte, doporučuji. Na 4 řády s krumpáčem, pane bože. To je fakt silný krumpáč, ano. Nevadí já z ty věci. To. To si ještě udělám. Dobrý, už nemám kabel. Šlo mi to akorát. Slyším tady ovci. Malou. No, to jsem slyšel, to jsem viděl předtím. Bože, já ti teda aspoň uhlí, ano, štěk, ten nepotřebuji momentálně. Jo, uhlí. Pecka. Tlak, teď konc. Už natáčím 6 minut. Nevím, no, snad to bude v dobrý grafice. Teď co si pert vidíte, takže vám zapnu k tomu jas. Jinak natáčím přes Mobizen. Mac, menší zadrhelík. Jinak je to dobrý rekord, ten Mobizen, natáčel 7 minut. Teď už jsem na 2,24 uhlí, což je hodně dobrý. A hraju v 0.14.0 verzi. Angrabary už nejsou... Pane bože. Kdybych to risknul. No, ale já risknu to. Oh můj bože! Ani na jeden blok mi k tomu chyběl, abych umřel. Ale jinak dobrý, no. Jinak jako dobrý, no. Jsem jako ten skok povedl. Trefil mě málem šlák. Ale to je jedno, hlavně, že jsem to skočil. Kdo bylo to uhlí? Nevím. Těžím trošičku uhlí. Pojdu nahoru. O můj bože, tam je to hodně uhlí. Tam je hodně uhlí. Tomu klidně přiblížím. Tak. Můj bože, tam je. Nevadí. Takhle ze zhruba, no. Takže jdeme zpátky nahoru pro uhlí. Ne, tam už nepůjdu. Nahoře si to vypeču. Sliepka. Nakrucaj se. Kam utekla? Tady tam jsme začali. Ale to by možná by to šlo. Nevím, no, ale tady bych to ovšem skončil. Protože si dělám můj
Motherfucker přístřešek. Aspoň na mě nebude pršet. Tak jo, dobrý a zatím ahoj.